Už to slyšel? Dankus postoupil do druhého kola do souboje o senát. Hele, zrovna na to koukám. Tak teď musíme pořádně do soboty zamakat a on tam pak může s Wagenknechtem úžasně nakládat. A počkej, Ivane, to není všechno. Nebudu sedět na dvou židlích, jak to někteří politici často dělají, a poperu se za všechny plzeňáky. Pojďte tento pátek a sobotu k druhému kolu senátních voleb. Teď je ta šance dostat dalšího piráta do senátu. Pozor, pro druhý kolo nechoděj obálky do schránek, ale dostanete až ve volebních místnostech.